Ať vyrazím kam chci, je to čím dál víc to samý. Co nějaký nový Videáčko. jsme nedočkaví? Jasný, makáme na tom, celý žhavý, když to nebude had, bude to faja, to je daný. Jo, videa nevychází, jo, sorry jako. Časem snad budou, ale momentálně jsem v zahraničí a nemám k tomu moc prostor. A běží terasu. A jak jsem se sem dostal, vezmu to hezky po pořadě. Začalo to na začátku září, když jeden borec na Eurofotbal náhodně napsal. Já mám například prácu, při které celý den sedím a pozerám seriály. Rozepsal se o tom, že práce je v Řecku, solidně placený, občas odpoví na mail a má pohodičku. Firma zařídí letenky a taxíka z letiště na hotel, kde máte 2 týdny hrazený a pak si musíte najít svoje ubytování. Asi měsíc jsem váhal a nakonec jsem poslal životopis. A za 20 minut mi borec volá zpátky, za 2 dny podepisuju smlouvu online a za další 2 dny letím. By the way, co mi bylo řečený, tak nejlepší životopisy jsou prý rukou psaný a osobně předaný. Naopak nejhorší jsou posílaný z mailu po půlnoci, tedy to, co dělám obvykle já. Nicméně tentokrát jsem to tak výjimečně neudělal. Ještě si jen tak bokem zmínili, ať si připravím rodný list a pas. Pro kopii rodného listu jsem si zašel na poštu, ale pas jim říkám, že nemám, že mám občanku, což v rámci EU přece stačí, že jo. Jenže den před odletem koukám, že mi koupili letenku s přestupem v Istanbulu, tedy mimo Schengen, tak paráda. A přes Segru jsem zjistil, že když je to v rámci jedné letenky, vadit by to nemělo, ale že jeden jejich známý cestoval stejně, Turkům se nelíbil a strávil 3 dny v jejich vězení. Odlet je navíc dopoledne z Prahy, a jelikož vlaky z Brna do Prahy v noci nejezdí, což je taky super. Musel jsem se modlit, aby se na D1 nevysypal kamion. Nad ránem tedy vyrážím na trasu Brno-Praha, zavazadla ostrčovaný kolem dokola, protože Turci prej kradou, ale všechno zatím v pohodě, akorát na letišti se diví, že chci na občanku letět do Turecka. Borec kvůli tomu volá na istanbulský letiště a pak ho ještě slyším, jak nějakýmu nadřízenému říká: no, má jen takovou tu prehistorickou občanku. Ale pro tentokrát mě prý pustí, akorát na letišti pak budu jednat s Turkama, kteří nebudou vůbec vědět, která bije, a zaměstnanci letiště Václava Havla jim moc šanci nedávají. Vy to pouštíte? To jsem teda zvědavá. Loučí se mnou jedna ze slečen. Letišní odbavování je pak naprosto chaotický, lidi předbíhají, netuším proč, když má každý místenku a času moře. A pak už přichází můj první let v životě, když teda nepočítám skok s padákem. Takže vlastně můj první let v životě i s přistáním. V Turecku kontrolce říkám, že pas nemám, jen občanku. Prohlíží si mě a jde za borcem s vysílačkou. Ukazujou na mě a pak mi naznačí, ať jdu za něma stranou. Už je to tady, říkám si. Usmívám se na všechny strany, aby mě nezatkli, a borec se ptá po nějakým jiným dokladu s mým jménem, tak mu ukazuju kreditku. Tu si prohlíží z obou stran a mumlá u toho něco do telefonu. Klidně mohl borcovi na druhém konci diktovat moje údaje, nerozuměl jsem mu ani piču. Doma se tak musím ujistit, zda mi Turci neluxujou konto, ale podstatné je, že mě teda pouští do letadla. První rozdíly, kterých jsem si po příjezdu všimnul, byly, že doprava funguje trochu jinak. Jezdí se víc chaoticky, chodec má na zelenou přednost tak na půl, motorky si to občas zkrátí cestu přes chodník a půlka z nich navíc ještě bez helmy. A ono obecně chodníky jsou tu divný. Působí jako opičí dráha a chodit se po nich moc nedá. Někde doprostřed zaparkou auto, postaví zastávku, zasadí stromy, vrazí sloupy a chodec si holt musí nějak poradit. Slouží tak spíš všudy přítomným kočkám, kterých je tu 2 prdele, a asi se jim celkem daří. Lidi krmí a v odpacích toho mají taky dost. Většina lidí tak chodí spíš po silnicích a první 2 týdny jsem si říkal, chudáci lidi na vozejku nebo matky s kočárkama. To se ale změnilo s prvním deštěm. První 2 týdny totiž bylo nebe bez mráčku, doslova. Obloha vymetená, slunečno, a všímal jsem si, jak stromy pomalu usychají a řeka tu už vyschla dávno. Holt klimatické změny. Jenže přišel první déšť a chudák jsem byl najednou já. Uprostřed silnic jezdila auta, na krajích se tvořily potoky, suchou nohou jste se dostali nikam, jako když je chodník zablokovaný, třeba kontejnerama, a vyschlá řeka se změnila v Amazonku. Jen tak během pár hodin. Na podzim a v zimě se to zřejmě děje poměrně často. Další věci, co jsou tu jinak, je tu strašně moc lékáren a vidíte ten kyblík tady dole? Tak ten je na sraní. Teda ne, že by se sralo přímo do něj, ale je na toaletní papír, protože mají Řeci údajně moc úzký trubky a hajzl papír je prý ucpává, řeší to takto, jak někde v Rusku. Každopádně reakce každého Čecha, se kterým jsem zatím mluvil, byla: to je hnus, to dělat nebudu. Nicméně zpátky k mému příběhu. Měl jsem 2 týdny na to najít si bydlení. Před příletem mi bylo slíbeno: jo, bydlení seženete zhruba za 200 na měsíc, firma za váma bude posílat lidi z agentury, kterým řekněte oblast, kde budete chtít bydlet, a oni vám seženou, žádný strach. Realita byla taková, že jsem se na tréninku dozvěděl, že agentura nabízí šity a lepší je sehnat si to sám. Nescháníš náhodou dům, protože tohle je nádhera. V tom rohu se něco pohlo. Jenom krysa, neboj, řekl bych ti o nich, než bys ten dům koupila. Za prvních 10 dnů byla zařízena
domlčena akorát jedna schůzka s borcem z agentury. Ten hned v autě mě a dalším 2 kolegům řekl, nechápu, proč by vás dali, nenabízím nic z toho, co jste chtěli. A ukázal nám akorát jeden byt za 400 měsíčně se zálohou 600. To celý bez poplatku za vodu a elektřinu, a který navíc ještě ani nebyl dodělaný a zrovna ho malovali. Po 10 dnech jsme tak neměli bydlení ani já, ani nikdo z mýho okolí. Holky nakonec by sehnali někde poblíž Feťáckého doupěte, kde je nějaká ulice, na které polehávají smažky a není tam prý úplně suprový. Záběristama nemám a pořizovat je asi úplně nechci. Já si mezi tím dal i nějaký inzeráty na Facebooku a ozval se mi borec, že má pokoj v bytě za 275 měsíčně a poslal fotky. Tak jsem tam vyrazil. Jako borec podle Facebooku divnej, posuďte sami, nějaký Holanďan. Byt celkem v pohodě a hlavně jsem měl už jen asi 3 dny na to něco sehnat, a to včetně víkendu, během kterého agentury moc aktivní nejsou. Tak jsem na to kývl. Podepisovali jsme to v sobotu a při podpisu jsem si všiml, že má na ruce známky, jako kdyby je pořezání. Na což jsem se ho neptal, protože asi nikdy není vhodná příležitost na otázku, hele, ty se řežeš? Každopádně večer nad flaškou Ouzo mi říkal, že měl plicní pneumodii nebo tak něco, že mu jednu plíci vzali a zakázali mu kouřit. Na což prej on ale sere, že má stejně nějakou genetickou nemoc, kvůli které jednou ochrne, až se pak oddělá. Zároveň z něho vypadlo, že má Aspergera, což když se mě zeptal, jestli vím, co je, okamžitě jsem odpověděl nemoc. A než jsem se stihl opravit, už byl oheň na střeše. Což bylo mít druhý fópa s autismem, protože při pohovoru, když se mě ptali na práci ve firmě s autama, tak jsem řekl, že nejsem zrovna autista, čehož si ale nevšimli. No zpátky k tomu borcovi. Ještě jsme se pak šli ten večer ožrat do nějakého baru a po cestě zpátky jsem se ztratil a asi 3krát lezl přes tuhle rušnou silnici se svodidlama uprostřed, kde jsem měl co dělat, aby mě nesudala nějaká motorka. S borcem jsem se pak míjel jen ve dveřích, kde mě denně zásoboval tím, která báva, že ho chce a kolik jich je a jak si nemůže vybrat. Obecně jsem mu drtivou většinu toho, co mi tvrdil, nevěřil, asi trpěl spíš bájivou lhavostí. Nicméně říkal jsem si, že do konce roku to tam vydržím a pak si najdu něco jiného. A zhruba za 5 dní borec zmizel. Napsal mi na WhatsApp, jdu s jednou babou, dneska přijdu pozdě, a byl fuč. Po týdnu mu píšu zprávu a ta se mu nezobrazila. Říkal jsem si, jestli třeba neumřel a přemítal jsem, po jaké době ho nahlásit jako nezvěstného. Ale občas jsem ho zahlídl online na Messengeru, což bylo divný. Já v tom bytě potom bydlel sám a jednoho večera se mi stala taková story. Ve 2 ráno jdu na záchod, otevřu dveře a vidím, jak se dole něco malého myhne. Jdu si pro brýle a boty a tam šváb o velikosti malé myši. Uznávám, že jsem jako tvůrce videí selhal, když jsem to nenatočil, ale já byl v totálním šoku. Rychle jsem nazouval boty a bál jsem se, že než vytáhnu mobil, ta věc se někde schová a já v tom pokoji už neusnu. Šlápal jsem na něj vší silou a přestal se hýbat. Jenže dělal jen mrtvýho brouka a po minutě zase začal lézt. Já rychle šlápl podruhé, počkal asi 2 minuty, pak došel pro nějaký letáky a spláchlo do záchoda. Jako no strašný. Každopádně po 2 týdnech bydlení sám na mě v pondělí večer zvoní nějaký chlap. Nejprve zvenku, odkud někdo pustí dovnitř a pak zpoza dveří od bytu. Tak se ho ptám, jestli zvoní na mě a on se mě ptá na pána, co tu bydlí. Anglicky moc neuměl, byl to nějaký Řek, ale dal mi ženskou na telefonu jménem Martina a ta se hodně divila, že tam bydlím i já. Začala na mě vřískat, že byt spadá pod jejich agenturu a že borcovi, se kterým jsem podepsal smlouvu, nepatří. Že mi nevěří, že jsem o tom nevěděl, že jsem tam ilegálně a proč lidi jako já jezdí dělat bordel do jejich země. Ať se prý modlím, aby nepřišel dnes večer do práce její šéf, protože ten by na mě zavolal policii a ta by mě v noci vykopla jen tak na ulici. Takže no super. Celou dobu čekat, jestli mě teda dojdou vykopnout fízlové nebo ne a další den nafízlárnu to celý nahlásit. Paní detektivka vypadala jak Sandra Bullock, pokud máte teda hodně velkou představivost. Moc mi nerozuměla a s překladem jí musela pomáhat asistentka. Nakonec se všechno sepsalo, poslal jsem jí screenshoty konverzace, smlouvu a všechno jí popsal. Další den jsem si to měl vyzvednout s tím, že budu mít překladatele, protože to je sepsaný v řečtině. Další den jsem ale přišel a vypadalo to, že na mě zapomněla. Přišla mi dost mimo, překladatel jsem neměl, takže jsem se možná podpisem doznal k 5 vraždám, co se jim nedaří vyřešit. Datum pod smlouvou navíc docela hapuje, což netuším proč. Jak čtete správně, přišel jsem o 550 eček, tedy o docela dost. Ty love ale měli jít na nový noťaz, lepší videa a častější upload, takže okradl spíš vás. Hod máte smůlu. Mluvila i s lidma z agentury, kteří se mnou potom přestali jednat jak s hovnem, ale obecně si myslím, že nic nevyřeší. Ta policie na mě působila sice slušně, ale nechytil by ani kapra ve vaně. Jinak s tím zmizením borce je to divný, protože jeden den vypral a pověsil prádlo a druhý den zmizel. Nechal by být velkou televizi a všechny svoje věci, zbal si snad jen mobil a nabíječku. Prej dlužil nájem za předchozí 2 měsíce, nicméně nechápu, proč nic nevzal s sebou. Ale předem jsem si udělal výzkum a žil tam už přes 8 měsíců. Nevěděl už předtím jednoho spolubydlícího, takže ho asi vyhodili z práce a neměl love, což jsem si myslel, než jsem zjistil, že to tak nebylo úplně. Ale bylo to divný a celkem na piču situace. Ta se navíc jednomu kolegovi stala asi za 2 týdny, ale zatímco můj spolubydlící po sobě zanechal obleky, kravaty, trička, ponožky a takové věci, jeho spolubydlící zanechal tyhle boty s podpatkama, prý to byl teplouš, takže ho v podstatě ojebala transka.
Naštěstí pro něj ne doslova. Nicméně cca týden na to mi napsali z agentury, že mám 2 dny na vystěhování a tak jsem se přesunul do lehce předraženého pokoje místo toho tranďáka. Dobrý bylo, že po mně majitelka zpět nic nechtěla a bydlel jsem v tom bytě cca měsíc, takže jsem plus minus přišel jen o asi 200 Eček a získal nějaký lehce použitelný bezdrátový mikrák. Byl jsem si nějakého obleky velikosti M, který stejně nepoužiju, ale aspoň něco. Pár kravat, fejkový hodinky a sportovní tašky do letadla. Město jinak celkem fajn, 4,5 milionu lidí na jednom místě a na Akropoli, odkud už je vidíte, se můžete dostat v některý dny zadarmo. Jinak to stojí 12 Eček, cca tuším. A lidí tam je teda celkem dost a zatímco u nás se ukcává z rotundy, co je z 11. století, tak tyhle stavby jsou o více jak 1000 let starší. Památky mám ale celkem u zadku a Hadrianův oblouk jsem třeba fotil jen takhle mimochodem mezi projíždějícíma autobusama, když jsem šel kolem. Na Akropoli jsem šel hlavně kvůli výhledu. Vidíte široko daleko a konečně částečně můžete zahlídnout i moře. Protože fun fact, vidíte město u vody, moře vidíte hodně málo. Já třeba bydlel cca 100 metrů vzdušnou čarou od něj a neviděl jsem ho vůbec, protože přes silnici, jak vidíte, není vidět nic a za ní se nedostanete, protože to tam je rozestavěný. Mimochodem tohle je aktuální výhled z bytu, kde bydlím. Docela fajn, ne? A moře tam máte tamhle vzadu. Klidně mě podle výhledu vystopujte a dojděte vykrást. Stejně tu nic nemám, kromě pár piv a napůl funkčního noťasu. Palmy s vánoční výzdobou, kterou tu a tam mají i domy, ale v kontextu se stromama, na kterých rostou pomeranče, tyhle vánoční stromky vypadají celkem vtipně. Co bude další video? Nevím. Možná udělám pokračování tohoto, možná fotbalový, možná úplně jiný. Měl jsem jich rozplánovat 8 a nějak jsem se k ním nedostal, ale bezpečně vím, co vydám za video, pokud někdy pokořím bájnou metu 1000 odběratelů. Měl bych taky vyhlásit vítěze soutěže, to asi udělám na Facebooku, ale ještě nevím kdy. Siga, žádný kvalt. Dobrý taky je, že tu nemusím řešit plundrování vlasti 2 STBákama, pár miliardářema a jejich loutkama a bandou zmanipulovaných důchodců. Tak si tam užijte, čus. PS, zjistil jsem, kde ten holandský pičus pracuje, tak se možná v budoucnu dočkáte pokračování příběhu. A mimochodem, pokud byste chtěli taky do Aten za prací, mrkněte na odkaz v popisku videa. Dál zhánějí lidi a část náborového bonusu, co bych dostal, bych vám klidně dal. A pokud náhodou už v Atenách jste, mrkněte na FB stránku We Share Athens, kde jsou tipy v angličtině, jakou akci zrovna můžete navštívit. Čus.